Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u dalšího videa. Momentální dům, co dnes budeme probírat, je dům rodiny Kódlových. V tomto bytě parašutisté často přespávali. Bez podpory nejen této rodiny, ale i stovkách dalších by atentát neměli šanci uspořádat velkou čest. A bohužel všichni tito menší, ale aj furt velký hrdinové z této rodiny, včetně syna Václava, byli popraveni 24. října 1942 v koncentračním táboře Mauthausen jako stovky a stovky dalších. Proto si na ně alespoň v tento den zavzpomínejme. No, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, co třeba takových 7 lajků, dejte odběr, protože se snažím dosáhnout 400 odběratel a ještě sdílej video svým kámošům. No, dej like, dej odběr, no a u dalšího videa zase čau!